Já bych chtěl moc poděkovat za pozvání, moc si ho vážím a mám radost, že můžu sdílet, nové poznatky s vámi. Jsou to opravdu velmi čerstvé poznatky, které tady budu s vámi sdílet. Já a pro ty z vás, kteří by měli zájem případně sledovat ty slajdy vlastním tempem nebo se v nich vracet, nebo prostě jenom proto, abyste si je uložili pro budoucí použití, tak právě teď posílám do chatu tady v rámci Zoomu odkaz na ty slajdy, které tady budu promítat. Takže si je můžete pohodlně stáhnout a pracovat s nimi podle vlastního uvážení. Teďka je tedy nazdílím tady do Zoomu. Není to samozřejmě teda nutné, abyste si je stahovali, stačí, když budete sledovat tady Zoom, protože tady se to bude promítat. Možná poprosím pana profesora Mareše jenom o krátké potvrzení toho, že slajdy jsou vidět? Ano, jsou vidět, doufám, že ostatní je také vidí. Dobře, děkuju. Tak, já budu hovořit o vztažných větách, respektive relativních větách, konkrétně o typu relativních vět, které jsou uvozené výrazem jak. Jedná se o práci, která je součástí projektu, který je nazvaný Od interrogativ k relativům a který tady řeším na Filozofické fakultě v rámci svého projektu Primus. A tady tato konkrétní část nebo tato prezentace vychází ze spolupráce s Jakubem Slámou, který, jak jsem se díval před chvilkou, tak se zdá, že se taky připojil. Takže případně, pokud to bude třeba, nebo pokud bude zájem, tak se může určitě Jakub zapojit i do diskuze potom nakonec. Ty výzkumné otázky, které nás v této části projektu zajímají, jsou, jak se liší zdánlivě synonymní vztažné věty uvozené výrazem co, takovým tím neskloným co a výrazem jak. Takže máme v jedničce Bčku, máme konkrétní příklad z korpusu, vždycky, když příklady budou z korpusu, tak budou značeny na pravé straně toho příkladu takovým malým modrým K. Honil toho medvěda, jak furt utíkal na ten sever. Takže tady máme jeden příklad a jednička Ačko je manipulace s tímto příkladem, kdy za jak substituujeme co a dostáváme honil toho medvěda, co furt utíkal na ten sever. Zdá se, že v obou případech se jedná o naprosto adekvátní českou, ačkoliv tedy hovorový typ vztažné věty. A takže to je jedna otázka, jak se liší tyto dva druhy vět. Další otázka, kterou se tady budu zabývat jen velmi okrajově, jak se liší jak relativa od jiných typů jak vět nebo jak konstrukcí. Tady uvádím tři příklady. Příklad konstrukce, které se říká pseudorelativum, viděl medvěda, jak žere naše zásoby, okolnostní, jak vyprávěl nám, jak byli u moře, případně připomínkové, jak víš, jak jsme byli v Praze. Takže toto jsou různé další druhy použití výrazu jak. Ten výraz jak je velmi polyfunkční, já se k tomu potom ještě krátce vrátím. No a taková hlavní otázka, se kterou se váže nejvíc obsahu a substance, je, jaké specifické vlastnosti mají jak relativa a jak lze tyto vlastnosti vysvětlit. Tak, ta přednáška bude mít následující strukturu. První připomenu, jaké relativizační strategie v češtině existují, pak se podíváme na ty různé druhy jak konstrukcí relativně krátce a pak se pustíme do toho jako hlavního bodu tady té přednášky a to je, ten se týká semantiky jak relativ. A nakonec se podíváme na takovou korpusovou sondu, kterou právě děláme společně s Jakubem Slámou, respektive Jakub Sláma především. Tak se podíváme, co jsme zjistili v rámci korpusové sondy. Čeština má celou řadu relativizačních strategií. Výrazy ve trojce se zdají být synonymní.
Ta rukavice, kterou našel na chodníku, ta rukavice již našel na chodníku, ta rukavice, co našel na chodníku, případně co jí našel na chodníku a ta rukavice, jak našel na chodníku, respektive jak jí našel na chodníku. Můžeme relativizovat pomocí výrazu jaký, takže máme příklad ve čtyřce, taková rukavice, jakou našel na chodníku. Tato relativizace se týká ve většině případů relativizace spíš druhu než konkrétní entity. Rozdíly na první pohled se zdají být především otázkou rejstříku nebo registru nebo stylu. Ten typ, který je stylově neutrální, typ jenž je formální až knižní a typy co a jak jsou hovorové, případně nespisovné. Existují ale taky semantické rozdíly a ty já tady budu ilustrovat na příkladu modifikace superlativních nominálních frází, respektive nominálních frází modifikovaných superlativy. Podívejme se na příklad v pětce Ačku. To byla ta nejbáječnější věc, jakou kdy spatřil. Toto je příklad z korpusu. Budeme-li manipulovat tento příklad, tak můžeme vyměnit jakou za co. To byla ta nejbáječnější věc, co kdy spatřil. To nám zní velmi, nebo mě osobně velmi přirozeně. Ale ty další typy věd už zdaleka tak přirozené nejsou. To byla ta nejbáječnější věc, kterou kdy spatřil, to byla ta nejbáječnější věc, již kdy spatřil a potom s těmi, potom co jí spatřil, tedy vlastně podobná jako to Bčko, jenom s assumptivním zájmenem jí. A nakonec to naše jak relativum, to byla ta nejbáječnější věc, jak jí spatřil, nebo jak jí kdy spatřil, nám zní taky vlastně neúplně správně. Já tam všude dávám jenom otazník. Já budu pracovat tady s vlastními soudy, s vlastními intuicemi, posléze především pro účely semantické analýzy. Nicméně z tady tohoto datového, nebo z těchto příkladů, co máme na tady tom slajdu, nemíním vyvozovat žádné velké závěry. Ještě uvidíme vlastně podobná data pro v rámci analýzy korpusu za chviličku. Nicméně, co bych tedy chtěl vypíchnout tady v tomto případě, že už vidíme první semantický rozdíl mezi co a jak, mezi tím co relativem a jak relativem, protože když srovnáme 5Bčko, to byla ta nejbáječnější věc, co kdy spatřil, a 5Fko, i když bez rezumptiva, to byla ta nejbáječnější věc, jak kdy spatřil, tak to F-ko nám zní vlastně, nebo mě zní velmi nepřirozeně. Tady je taková malá korpusová sonda do toho, jakým způsobem tedy, jak tyto různé typy relativních věd můžou fungovat pro účely modifikace nominálních frází se superlativy. Vidíme, že nejčastější nebo nejběžnější je použití výrazu jaký. Já to tady označím, ať vidíte, o čem mluvím. Takže, jak vidíte, tak ze všech relativních věd, které jsou uvozené výrazem jaký, tak je skoro 10% z nich modifikující superlativy. To je docela hodně. Když se podíváme na co, a nutno říct, že jsem nenašel doklady s resumptivy, to znamená bez resumptiv, tak tady jsme na nějakých 2%, což není velké číslo, ale ani ne malé, vzhledem k tomu samozřejmě, jaké další všelijaké možnosti existují. A tady vidíme jakoby kategorický skok, který se dal tedy předpokládat na základě těch intuic, které jsem před chvilkou prezentoval, u relativ který a jenž, kdy tady jsme na zhruba 0,2% použití se superlativy. Tato data vychází ze SINu 2015. Když se podíváme na ORAL, kde jsme analyzovali jak a co, tak vidíme tedy, že to co se opět tady pohybuje se superlativem kolem 2%, to je vlastně stejné číslo jako v tom SINu, takže tady nevidíme ani rozdíl v rejstříku mezi mluvenou a psanou formou jazyka.
A zajímavá je tedy ta nula u toho jak, kde samozřejmě z nuly jde těžko něco zásadního vysuzovat, ale pokud bychom měli mít podobný počet jako u toho co, tak bychom očekávali něco kolem 10, 11, 12 výskytů aspoň superlativů s tím jak, ale nemáme žádný, to znamená ta intuice, kterou jsem prezentoval před chvilkou, se zdá mít jasnou reflexi v rámci korpusu. Takže nejbáječnější věc, jak jsem viděl, není doloženo v korpusu vlastně. Tak. Obdobné chování jako při relativizaci nominálních frází se superlativy, tak obdobné chování lze vypozorovat u relativizace predikátů. Tady máme příklad, který tedy není z korpusu, není to takový neznaboh, za jakého ho máte. Ten základ v rámci té relativní věty je máme ho za neznaboha, kde to neznaboha má vlastně predikativní funkci. A pokud tuto predikativní funkci relativizujeme, tak vidíme, že můžeme použít výraz jaký, ale u všech ostatních typů ta přirozenost jde značně dolů. Takže toto je jenom další příklad, ukázka toho, že existují netriviální semantické rozdíly mezi jednotlivými typy. Relativně dobře probádaný je rozdíl mezi co relativy s resumptivy a bez nich. Tedy v případech, kdy je tato opozice vůbec relevantní, konkrétně ve funkci akuzativního objektu. Takže podívejme se, jenom abychom viděli tady tu vlastně možnost, tu opcionalitu toho resumptiva, tak se musíme podívat na přímé objekty. Ty máme ukázány v sedmičce Ačku. Nemůžu se dostat do kalhot, co jsem si koupila minulý rok. A tady jakoby se zdá, že je opcionální říct buď co jsem si koupila minulý rok, nebo co jsem si je koupila minulý rok. Ale tady ta opcionalita funguje samozřejmě jenom v případě, že to resumptivum případné je v akuzativu. Pokud je v jiném pádě, případně je řízeno předložkou, tak potom to resumptivum tam nutně musí být. Takže tady máme příklad v sedmičce Bčku od těch lidí, co jim patří příjezdová cesta. Tady to jim nemůžeme vypustit, protože není v akuzativu. Takže tady se soustředíme vlastně v rámci tady těch zjištění, o kterých teďka budu mluvit, se soustředíme na ten typ 7a, tam, kde ta alternace mezi tou nulou a tím resumptivem vůbec vychází z úvahu. Ta přítomnost, respektive nepřítomnost toho resumptiva v tomto typu příkladů je regulována řadou faktorů a ty mají vliv spíše pravděpodobnostní než kategorický. K tomu existuje docela dost literatury. Jeden ze starších zdrojů, který je mně známý, je článek Jindřicha Tomana z 90. let, který je založený čistě z hlediska dat, čistě na jeho intuici, ale on už i na základě své vlastní intuice vlastně anticipuje něco, co potom bylo zjištěno na základě korpusových zjištění. Takže viděli jsme, že hrajou roli semantické faktory, s těmi superlativy například nemůžeme resumptiva použít. Hraje roli restriktivnost vztažné věty, kdy nerestriktivní se zdají vyžadovat přítomnost resumptiva. Kvantifikační, to jestli je kvantifikační determinátor na hlavě té relativní věty, s tím, že kvantifikace činí přítomnost resumptiva méně pravděpodobnou. Životnost referenta hraje roli, s tím, že přítomnost je pravděpodobnější s životnými, respektive lidskými referenty. A konečně také gramatické číslo, kdy přítomnost resumptiva je pravděpodobnější v singuláru. Interakce a případné konflikty mezi výše uvedenými faktory nejsou doposud systematicky probádány, ale člověk může hypotetizovat, že tam bude určitá hierarchie mezi těmi jednotlivými faktory, jak to naznačuju v osmičce. Je to hypotéza založená na určitých teoretických předpokladech, se kterými pracuju, ale není to něco, do čeho bych se tady teďka chtěl pouštět. Podíváme se teďka na typy, různé typy jak konstrukcí a na to, jestli vlastně tedy ta jak relativa jsou vůbec relativní věty. Výraz jak je velmi polyfunkční. V devítce máme takové základní, dalo by se říct kanonické užití výrazu jak si toho psa hladil,
V tomto případě se ptáme buď na způsob, nebo na metodu, nebo na nástroj. Vlastně to je určitá polysémie toho, jak, toho základního užití, jak, kdy v té odpovědi může být buď jemně, proti srsti nebo větví. Máme dost velké množství takových jakoby nekanonických výrazů jak. Jedno z nich je kauzální, čemu tady říkám kauzální jak. Jak může být tak nelidský. Jo, tady se neptáme na způsob a nic takového, ptáme se spíš je to jakoby, co ho vede k tomu, nebo proč je tak nelidský. Jo. Další typ je to, čemu tady říkám okolnostní jak, které odpovídá trošičku funkčně, z funkčního hlediska spojce, že. Tady máme příklady z korpusu, které jsou s výrazem že původně. Soused vyprávěl, že už sedí, jí a pije. A v tomto případě, pokud máme sloveso vyprávěl, tak my můžeme to že nahradit tím jak. Soused vyprávěl, jak už sedí, jí a pije. Podobně v tom Bčku velice dobře si pamatuji, že nebo jak venku bylo teplo. Zase nejde tady o denotaci nějakého způsobu, ale je to nějaké specifické užití spíš spojkového charakteru. Je tam zajímavý semantický rozdíl a jsou tam i syntaktické rozdíly, které byly diskutovány v literatuře především pro angličtinu, trošku pro němčinu. Pro češtinu k tomuto, aspoň co já vím, neexistuje systematická studie. Dále máme apoziční jak, suvkové, příklad ve 12. No, jak slyšíš, mami, tak jsem to nakonec zvedl. Takže toto je taky určité užití jak. Dále podmínkové, po případě časové, jak, kdy to, jak nám odpovídá nějakému když nebo jakmile. Ve 13. jak se tam ukážeš, hned tě odchytnou. Další typ jak je užití v pseudorelativních konstrukcích, takzvaných pseudorelativních konstrukcích. A je možná důležité se vymezit vůči tomuto, protože tady najdeme případy, konkrétně příklad z korpusu ve 14. Když jsem viděl toho surovce, jak se na tebe vrhá, tak když se nad tím zamyslíme, tak tady ta věta je vlastně dvojznačná. Jedno možné čtení je to pseudorelativní. A to máme explikováno lépe ve 14. Ačku. Když jsem viděl toho surovce vrhat se na tebe, jo, tak to můžeme parafrázovat. Ten druhý význam je význam ten, který nás potom víc zajímá, to je ten relativní, skutečně relativní význam tady té věty. A ten se dá parafrázovat pomocí 14. Bčka, když jsem viděl toho surovce, který se na tebe vrhá, nebo který se na tebe někdy vrhá. Ano. Ve významu 14a, v tom pseudorelativu, se jedná tedy o pseudorelativum, ve významu 14b o jak relativum. Pseudorelativa je mezi nimi důležitý rozdíl a je důležité taky být opatrný, aby člověk je nezaměňoval. Pseudorelativa totiž nejsou závislá na substantivu, nýbrž na slovese. To poznáme tak, že to substantivu můžeme pronominalizovat, případně úplně vypustit, jak vidíme v 15. Když jsem ho viděl, jak se na tebe vrhá, a případně když jsem viděl, jak se na tebe vrhá. Oboje je v pořádku. V 16. vidíme pokusy udělat něco podobného se vztaženou větou, které selhávají. Když jsem ho viděl, který se na tebe vrhá, nezní jako přirozená česká věta, ani když jsem viděl, který se na tebe vrhá, v tom zamýšleném smyslu. Ten 16b je gramatické, ale v jiném významu. Tak. Podíváme se teďka dál na pár bodů, které nám ukazují, že ta jak relativa jsou skutečně relativa. Základní vlastností relativní věty je, že je v ní systematicky, nikoli však nutně formálně nebo fonologicky, přítomna substantivní hlava, na níž je věta závislá. Tady máme příklad v 17. z korpusu, ty lidovky, jak jsem říkala mamce, aby mi poslala kvůli těm zkouškám. Takže tady vlastně vidíme, že ty lidovky, ta hlava té vztažné věty, je semanticky přítomná v rámci té vztažné věty. Říkala se mamce, aby mi poslala ty lidovky, ano, kvůli těm zkouškám. A tato vlastně nutnost toho, aby tam tady ta přítomnost té hlavy, ta semantická přítomnost a nikoli formální přítomnost,
tak to platí pro tady ta jak relativa. Takže pokud budeme s touto větou experimentovat, pokusíme se tam tu hlavu explicitně vyjádřit, jako máme v 18. Ačku, tak ten výsledek není uspokojivý. Ty lidovky, jak jsem říkala mamce, aby mi poslala ty lidovky nebo noviny kvůli těm zkouškám, zní divně. A v 18. Bčku ty lidovky, jak jsem říkala mamce, že jsem se učila na zkoušku, taky nezní úplně koherentně a správně česky. To znamená, tento 18. Bčko je případ, kde vůbec ta hlava té vztažné věty vlastně přítomna semanticky v té vztažné větě není. Takže toto jsou argumenty pro to, že jak relativa jsou skutečně relativa. Dalším argumentem je to, že vztah mezi hlavou a její reprezentací ve vztažné větě je omezen syntaktickou, takzvanou syntaktickou lokalitou. Tady narážíme na něco, co se diskutuje většinou v generativní literatuře. Jedná se o takzvaný syntaktický pohyb, který je senzitivní, citlivý na takzvané syntaktické ostrovy. Pokud budeme manipulovat ten příklad, ten náš korpusový příklad trošičku, tak můžeme si ukázat, že stejně jako u všech sloves, které jsou schopny zanořit obsahové věty, tak můžeme v češtině dodat element to, takže v 19. Ačku máme říkala jsem mamce to, aby mi poslala ty lidovky kvůli těm zkouškám. V případě, že se ale pokusíme teďka ten element ty lidovky relativizovat, tak se nám to, tak už to nezní přirozeně v češtině. Ty lidovky, jak jsem říkala mamce to, aby mi poslala kvůli těm zkouškám, už nezní dobře a nezní to dobře proto, oproti tomu korpusovému příkladu, že se tam nachází takzvaný syntaktický ostrov, který narušuje ten vztah mezi tou hlavou vztažné věty a její semantickou reprezentací v rámci té vztažné věty. Takže to je další argument, protože jak relativa opravdu jsou relativní, standardní relativní věty, protože takto se chovají, toto je klasický podpis vztažných vět, syntaktický. Podíváme se teďka dál na semantiku jak relativ. Začneme tím, že srovnáme jak relativa s co relativy a vlastně začneme tím pozorováním, že tedy jak a co bývají velmi často zaměnitelné. Ve 20. Ačku máme korpusový příklad, který byl nalezen s jak. Já jsem si ho totiž spletla s tím klukem, jak s náma hrál loni. A v tomto případě můžeme substituovat jak nebo použít co místo toho. Já jsem si ho totiž spletla s tím klukem, co s náma hrál loni. A zdá se, že jsou ty věty úplně synonymní. Opačný přístup je ve 21, kde máme korpusový příklad s co a potom náhradu za jak. Toho králíka, co si slíbil, chci. Toho králíka, jak si slíbil, chci. No, takže v obou případech nám to zní vlastně v pořádku. Jsou však případy, kdy jak nemůže být zaměněno za co. Podívejme se na 22 Ačko z korpusu, co bylo nalezeno s co. My jsme tam měli jednoho takhle magistra, co si dělá doktorantský a učil nás tam nějaký seminář. Pokusíme se vyměnit za jak. My jsme tam měli jednoho takhle magistra, jak si dělá doktorantský a učil nám tam nějaký seminář. Nevím, jak vy to vnímáte, ale já osobně tam cítím trošičku semantický problém. Když se podíváme na 23, což je další podobný příklad, vím, že chutnala všem, když jsem jí dělala nějakou oslavu, co pořádala kamarádka. Vím, že chutnala všem, když jsem jí dělala na nějakou oslavu, jak pořádala kamarádka. Takže my se pustíme za chvilku do toho, jaký ten semantický rozdíl tam je. To základní pozorování je, že případy, kdy jak nemůže být zaměněno za co, jsou relativně časté. Případy, kdy co nemůže být zaměněno za jak, se hledají velmi těžko. Já jsem prošel, já nevím, nějakou 50 příkladů, možná 100 příkladů těch s jak, ty, co byly nalezeny s jak, a zdálo se mi, že skoro všude v podstatě můžu dát to co. To znamená to, z toho plyne, že co má širší distribuci než jak. A z toho pro změnu plyne, že jak má specifičtější funkci, případně specifičtější význam. Ten semantický, specifický semantický rys pro jak už byl popsán
A to konkrétně tak, v hesle v encyklopedii češtiny u Petra Karlíka, jakože jak aktivuje společnou znalost referenta vyjádřeného hlavou strany mluvčího a adresáta. Ze strany mluvčího adresáta. Stejně tak Poldau v 50. letech poukazoval, hypotetizoval, že to jak nese nějaký rys ověřitelnost smysly nebo paměti. To je něco, k čemu, co se podle mě relativně dobře blíží té správné analýze. Takže jaký je náš plán, nebo jaký je můj plán tady pro zbytek tady té semantické analýzy? Já bych chtěl se pokusit trošku zpřesnit tu analýzu a potom se ji pokusit otestovat aspoň částečně. Uvidíme, že to není úplně jednoduché na korpusu. A ta třetí otázka, to proč právě jak, proč ten výraz jak a proč má tady tu semantiku, je něco, co, na co mi nevyzbylo místo a čas, takže to tady, o tom tady mluvit nebudu, ale je to zatím stejně velmi v plenkách a velmi hypotetické. Ta základní teze nebo hypotéza, kterou já bych tady chtěl vyslovit, je, že základní funkcí jak relativa není vymezit množinu možných referentů, jako je to u standardních relativ. Nýbrž identifikovat referenta, jehož existence je předpokládána. Ty důsledky tady tohoto, a uvidíme příklady toho, dost příkladů toho, co je tím přesně zamýšleno, ty důsledky jsou následující. Ta predikce je, že existence referenta je presuponována, taky to, že identifikující vlastnost, konkrétně denotace toho jak relativa, musí být dobře známa posluchači. Jak relativa musí plnit specifickou funkci, konkrétně identifikaci referenta, a nejsou přirozená, je-li již referent identifikován. A k nerestriktivní semantice já se bohužel tady asi nedostanu, ale zdá se mi, teda když člověk analyzuje ty případy velmi opatrně, takže jak relativa podle mě musí být vždycky restriktivní svým způsobem, v tom smyslu, že vypichují nebo určují tu konkrétní identifikaci, ten druh identifikace toho referenta. A pokud se nám jeví jak relativa jako, nebo určité konkrétní případy, jak relativ jako nerestriktivní, tak si myslím, že ta nerestriktivnost může být trošku zdánlivá. Další související vlastnosti jsou, ke kterým se dostanu, jsou evidencialita a obligatorní orientace na adresáta. Tak, pustíme se do toho krok za krokem. Začneme referenčností té hlavy, respektive existencí, tou presuponovanou existencí referenta hlavy, té vztažné věty, uvozené jak. Já tady říkám, že jak relativa předpokládají, respektive presuponují existenci referenta, jejíž modifikují. Z toho plyne, že referent nemůže být nově uvozen v tom diskurzu, protože když je nově uvozen, tak jeho existence není presuponována. Tady máme ten příklad, jeden, který jsme měli před chvilkou. To je případ, kdy ten mluvčí uvozuje nějakého do toho diskurzu nějakého magistra, kterého ten posluchač pravděpodobně nezná. A tu vztažnou větu, co si dělá doktorantský a učil nás tam nějaký seminář, uvozuje tím co. A když se pokusíme to udělat z jak, tak nám to nezní úplně přirozeně. Dalším důsledkem je, že existence referenta nemůže být negována. A zase, protože ta negace té existence toho referenta by byla vlastně v kontradikci s tou presupozicí existence referenta. Tady máme příklad z korpusu. Dneska už žádná ženská, co něco znamená, se před třicítkou nevdává. Pokusíme-li se vyměnit za jak, tak nám to nezní úplně přirozeně. Dneska už se žádná ženská, jak něco znamená, před třicítkou nevdává. V tom případě bych řekl, že to je velmi, velmi jakoby špatné. No a poslední případ je, který tady máme, je, že hlava té stažné věty s tím jak nemůže být kvantifikovaná. Ten důvod je takový, že pokud je kvantifikovaná, tak vlastně není referenční. Tam jde o to, že ta hlava musí to s tím jak musí být referenční. Tady máme zase příklad z korpusu s co. Se normálně válili smíchy všichni cizinci, co chodili okolo, a se normálně válili smíchy všichni cizinci, jak chodili okolo
nezní úplně dobře a pokud možná ano, tak ne v té relativní interpretaci, ale v nějaké okolnostní interpretaci. Takže zdá se, že existence referenta je nutná podmínka pro použití jak relativa, není ale dostatečná, jak si za chvilku ukážeme. Aniže později také ukážu nějakou korpusovou podporu tady tohoto konkrétního bodu. Tady je takové malé intermezzo ohledně reference k druhu. Druh se z jazykového hlediska často chová jako specifický typ entity. A i z gramatického hlediska má reference k druhu velmi podobné vlastnosti jako reference ke konkrétním entitám. A ukazuje se, že i jak relativa mohou modifikovat substantiva referující k druhu. No, takže to jenom, aby bylo v uvozovkách jasno. A těch příkladů, kdy máme referenci k druhu, je docela dost. I z korpusu, tady máme nějaké příklady. Taky jste to měli takový ty ptáčky, jak se od nich dala voda, jak se do nich dala voda a pak se na ně pískalo. Pamatujete si takový ty konvice, jak měli tu píšťalku? To jsou takové ty čižmy, jak nosí já v brodě. Takže toto jsou všechno případy, kdy nemáme relativizaci jakoby konkrétních entit, ale nějakých druhů. A je to v pořádku, nicméně ta semantika i přes tu referenci k druhu ty základní vlastnosti zůstávají zachovány, včetně té presupozice existence, kterou jsme před chviličkou probírali. Podíváme se na druhý důležitý bod. V tomto se lišíme možná od předchozí literatury. A to ten se týká obeznámenosti s tou identifikující vlastností. Semantika jak ovlivňuje totiž nikoliv jen hlavu relativa, nýbrž celou relativní větu. Podívejme se na 28, která je teda, není z korpusu, je vytvořená mnou. Ten nový podcast, jak jsme se o něm bavili a co ho mimochodem budou představovat na tiskovce příští týden, mě fakt nadchl. Toto je věta, která je podle mě v pořádku, implikuje, že adresát ví, že jsme se o tomto podcastu už bavili. To je implikace, která vyvstává kvůli tomu jak v té první vztažné větě, ale neimplikuje to, že adresát ví, že bude příští týden představena na tiskovce ten podcast. A teďka, pokud se pokusíme vyměnit to co za jak to máme v 28bčku, tak ten výsledek není úplně uspokojivý. Ten nový podcast, jak jsme se o něm bavili, a jak ho mimochodem budou představovat na tiskovce příští týden, mě fakt nadchlo. Takže tady máme případ a ten důvod, proč si myslím, že ta věta není úplně přirozená, je, že to mimochodem nám jakoby říká, že obsah té vztažné věty je nová informace. A to jak nám oproti tomu říká, že obsah té vztažné věty by tomu adresátovi už měl být znám. A tyto dvě implikace, tyto dvě inference té věty jsou vzájemně v konfliktu. Tak, důvod, proč podle mě tomu tak je, že to jak tedy implikuje známost té vlastnosti vyjádřené tou vztažnou větou, je, že ta identifikační, že to jak relativum má identifikační funkci. Pokud použijeme to jak relativum, tak vlastně se snažíme přiblížit identifikaci toho referenta našemu adresátovi. A to, aby ten adresát toho referenta mohl identifikovat, tak on musí znát tu vlastnost, musí být obeznámen s tou vlastností, kterou ta vztažná věta vyjadřuje. Jo. Tady ještě poznámka k semantickému dosahu výrazu jak. Dosah jak odpovídá jeho povrchové pozici, nikoli v pozici klauze, v níž je semanticky obsažena hlava toho relativa. Podívejme se, abychom rozuměli tady tomu argumentu, podívejme se první na to kanonické jak, které máme v 29. Nevím, jak Honzovi říkala, že to kolo opravila, ale vím, že, a teďka máme dvě možnosti, můžeme říct něco jako určitě ne telefonicky, tedy určitě mu to neříkala telefonicky. V tomto případě to jak má dosah nad tím říkala, ale taky můžeme říct, jak, nevím, jak Honzovi říkala, že to kolo opravila, ale vím, že určitě ne sama. A v tomto případě máme je přirozená interpretace tady té věty s dosahem jak
nad tím opravila. To znamená, opravila nějakým způsobem. Jo. A takže toto, tady ta možnost, tady toho dvojího dosahu pro to kanonické jak, je ta tam prostě je, ale když se podíváme na to jak v té naší vztažné větě, tak zjistíme, že ten dosah je vždycky jenom povrchový. Máme příklad ve třicítce. Ta sousedka, jak jsem Honzovi říkal, že mi pomohla opravit kolo. Pokud máme tady tuto frázi nominální, tak ta implikuje, že adresát ví, že jsem Honzovi říkal, že mi ta sousedka pomohla opravit kolo. Jo? Toto je ten povrchový dosah. A nemůže, ta interpretace nemůže být taková, že adresát ví, že mi ta sousedka pomohla opravit kolo. A že není nutné, aby věděl, že jsem to Honzovi říkal. Jo? Znamená to, to, jak vždycky má tedy povrchový dosah, což značí, že jak v jak relativech je spíš spojka, než relativní zájmeno. Což je výsledek, který není úplně kontroverzní nebo překvapivý, ale je dobré o tom vědět. Podíváme se teďka na tu identifikační funkci toho jak relativa. Já jsem se poprvé díval na ta data z korpusu, tak mně přišlo, že vlastně tam máme strašně moc případů takzvaných nerestriktivních vztažných věd a že tedy jak relativa jsou možná v té nerestriktivní funkci. Ten jeden konkrétní příklad, který tady máme v 31. Ačku, je, kde nám to jak relativu modifikuje vlastní jméno, Ester Janečkovou. A ten fragment, který tady máme, je v Ester Janečkovej, jak dělá poštu pro tebe. Co nám tady ta věta implikuje? Adresát ví, že Ester Janečková dělá poštu pro tebe. Jo? A tady je zajímavé to, tady je trošičku možná zdánlivý konflikt v tom, že ten adresát nemusí vědět, že ten nebo že ta žena, která dělá poštu pro tebe, se jmenuje Ester Janečková. Ale on má způsob, on má určitý způsob, jak toho referenta identifikovat a na to právě ten mluvčí sází. On potřebuje, aby ten adresát dokázal identifikovat toho referenta, tu Ester Janečkovou, ale má pochybnost o tom, že ten adresát ho dokáže identifikovat pomocí toho jména Ester Janečková. A proto on použije to jak relativum, které v tomto případě funguje jako pomocník pro identifikaci toho referenta, protože ten mluvčí ví, že adresát zná toho člověka, který dělá poštu pro tebe. Jo? Nehledě na to, jestli zná jeho jméno nebo ne. Takže ten mluvčí, jinými slovy, ten mluvčí věří, to máme, co máme tady napsáno, pardon, v té druhé záložce, mluvčí věří, že dělání pošty pro tebe je vlastnost, která pomůže adresátovi identifikovat referenta. Jo? To je ta implikace. A teď se podíváme na 31. Bčko, vlastně, která vypadá strukturně velmi podobně. Václav Havel, který umřel v roce 2011, je naprosto v pořádku nerestriktivní vztažná věta. A jakmile použijeme jak, tak už nám to zní v podstatě hrozně. Václav Havel, jak umřel v roce 2011. Ta intuice, kterou k tomu máme, je, že z nějakého důvodu ten mluvčí věří, že potřebuje nám pomoct s identifikací Václava Havla. Jo? Což je velmi zvláštní, protože všichni víme, kdo Václav Havel je a není potřeba nám dopomáhat k jeho identifikaci. Znamená, tady ta věta by možná byla přirozená pro člověka, který není absolutně obeznámen s českou politikou a historií, přitom dokáže mluvit česky, ale má velmi dobrý přehled, kteří lidé zemřeli ve kterém roce a v tomto případě tady ta věta z jak by mu mohla napomoct pro identifikaci toho konkrétního referenta, konkrétně Václava Havla. Jo. Každopádně, co nám tady toto ukazuje? Je, že nestačí, aby mluvčí a adresát měli sdílenou zkušenost s tím referentem. Oni oba dva v tomto případě mají sdílenou zkušenost s Václavem Havlem, stejně jako my všichni ostatní, ale to nedostačuje k tomu, abychom mohli použít jak relativum. Abychom mohli použít jak relativum, tak navíc ještě potřebujeme, aby ten mluvčí měl pocit, že potřebuje dopomoct adresátovi k identifikaci pomocí té vlastnosti vyjádřené tím jak relativem.
Tady je samozřejmě otevřený problém a to je to, že to co relativum tady v tomto případě taky nezní přirozeně. Takže tady máme zajímavou otázku, možná nějakou skrytou vlastnost těch co relativ, v nich se liší od těch který relativ, která ještě doposud zůstává neprobádaná. Tak, pustíme se teďka dál k evidenciální složce jak. Evidenciálnost je kategorie, která specifikuje zdroj sdělované informace. A u evidenciálních výrazů bývá tedy zdrojem zpravidla víc než jen určitá všeobecná znalost světa. Ten zdroj může být zrakový, to znamená, že vidíme třeba nějakého referenta, dokážeme ho identifikovat. Ten zdroj může být skrz ostatní smysly, sluch, hmat, tělesné pocity, skrz inferenci z diskurzně relevantních faktů nebo převzatý od jiné osoby. Jak relativa v sobě nesou evidenciální významovou složku, jak si všiml už Poldau v 50. letech, která je ovšem dost podspecifikovaná. Nicméně zdá se, že tam je. Podíváme se například ve 32. Máme kontext, kde se na jedno místo vyhlášené hlásily tři ženy, tři kandidátky a já můžu referovat svému posluchači, svému adresátovi o tom, kdo to místo získala. Můžu říkat, získala ho ta kandidátka, co měla nejdelší zkušenosti v oboru, nebo která měla nejdelší zkušenosti v oboru. V tomto případě adresát považuje za normální až triviální, že jedna z malého počtu kandidátek má nejdelší pracovní zkušenosti. Tady v tomto případě tedy znalost světa nám postačuje. Když ale řeknu, získala ho ta kandidátka, jak měla nejdelší zkušenosti v oboru, tak v tomto případě v rámci té identifikace toho referenta já vlastně nutím toho adresáta, aby se zamyslel nad víc než jen obecnými znalosti světa, nad tím, že jedna ze tří kandidátek má nejdelší zkušenosti v oboru. Tady vyzývám toho adresáta, aby zapátral v paměti nad nějakou konkrétní evidencí toho, že o té kandidátce. To znamená, tady ta věta s tím jak by byla přirozená například v případě, kdy ten můj adresát seděl v komisi a měl viděl tu kandidátku během toho pohovoru. A nebo by taky možná dostačovalo, kdyby už o tom pohovoru slyšel a kdyby slyšel, že od někoho, že tam byla nějaká kandidátka, která měla nejdelší zkušenosti v oboru, tak toto, tady ta nepřímá evidencialita převzatá od jiných osob, taky postačuje pro to, aby v uvozovkách licencoval použití toho jak. Ale to jak nám dělá něco víc než co, a to je to důležité, ještě nám tam dělá navíc tu evidencialitu. A poslední bod, který bych tady chtěl zmínit v rámci tady toho výčtu různých semanticko-pragmatických vlastností toho jak, je to, že ta evidencialita je vždycky orientovaná na adresáta, což není automatická vlastnost evidenciálních nebo epistemicko-evidenciálních výrazů. Když se podíváme na 33 a výraz určitě, který má jak epistemické, tak evidenciální rysy, tak a použiju v normální, v běžné deklarativní větě, určitě tam byl, tak v tomto případě určitě vyjadřuje jistotu mluvčího. Když se zeptám, když to transformuju do otázky, určitě tam byl, tak se vlastně ptám na jistotu adresátovu. To znamená, tady se nám mění nositel té jistoty na adresáta. A stejně tak se nám může změnit v případě, že tu větu použijeme jako vedlejší větu, jako v C-čku. Karel tvrdil, že tam určitě byl, kdy ta jistota, ta míra jistoty může být atribuovaná nebo vlastně může být vlastností toho Karla. Co se týká toho evidenciálního komponentu u jak relativ, tak tam prostě zůstává vždycky ukotven vůči adresátovi. 34 Ačko, přišel ten chlapík, jak tam včera spal, takže tady mluvčí očekává, že adresát má evidenci o chlapíkově včerejším spaní. 34 Bčko, přišel ten chlapík, jak tam včera spal? Otázka.
podobně jako předtím a zůstává ta evidencialita nám zůstává ukotvená vůči adresátovi. A stejně tak v případě, že použijeme danou větu jako vedlejší, Karel tvrdil, že přišel ten chlapík, jak tam včera spal. V tomto případě nedostačuje to, aby Karel měl evidenci o tom, že ten chlap tam včera spal, ale musí to být ten adresát. Ten důvod, proč tomu tak je, není to žádný hluboký důvod, je to ten důvod, že ten výraz jak je výraz, nebo to jak relativum je konstrukce, která pomáhá identifikovat referenta tomu adresátovi. To znamená, tam nedává jiný smysl, než se spoléhat na zkušenosti toho adresáta a ne nějaké jiné další osoby. Jo? Takže to je ten důvod, proč tedy ta orientace je vždycky na adresáta. Tady je drobek, malý jeden slide k nějaké jako formální analýze toho jak, jakým způsobem lze formulovat jeho kompozicionální semantiku, jakým způsobem lze analyzovat syntax toho jak a toho daného toho jejího kontextu, té hlavy vztažné věty. Tady ta analýza spoléhá na určité předpoklady, které jsou specifické zejména formální semantice, trošku generativní syntaxi. Já se do toho nebudu tady dál pouštět. Ti z vás, kdo by měli zájem, tak samozřejmě se mě na to můžou zeptat. Tak, teď se podíváme a zakončíme tady tu přednášku, nebo zakončím tu přednášku korpusovými zjištěními. Nejprve bych rád shrnul ta dosavadní zjištění. My jsme se dívali, že jak relativa presuponují existenci referenta vyjádřeného tou hlavou té vztažné věty a respektive vyžadují referenčnost té hlavy. V tomto případě ten způsob, jak můžeme tady to pozorování ověřit určitým způsobem na korpusu, je, že se podíváme, jestli jak relativa se opravdu nepojí s kvantifikátory, to je jedna věc, a se superlativy například. To už jsme viděli, že se nepojí a ještě se podíváme na ty kvantifikátory. Další rys semantický, o kterém jsem mluvil, je obeznámenost s identifikující vlastností. Tady v tomto případě můžeme se spolehnout, nebo ne spolehnout, ale v rámci korpusu, co můžeme udělat, je to velmi nepřímý druh důkazu. Byl to nápad Jakuba Slámy, že se můžeme podívat na frekvenci takzvaného připomínacího demonstrativa v rámci té vztažné věty. To znamená, pokud tady ta... Pokud vlastně cílem použití toho jak relativa je pomoct adresátovi identifikovat referenta, tak vlastně můžeme použít další ještě nástroje, podpořit tady tu snahu o identifikaci dalšími podpůrnými nástroji a tím podpůrným nástrojem může být takovéto připomínací demonstrativum. Jo? Jako když říkám, jeli jsme tam do té Prahy, nebo jeli jsme do té Prahy, jak jsme se bavili minulý týden a tady tento druh použití demonstrativa. Tak. Další zjištění bylo, že jak je spojka, tam není úplně jasné, jak se k tomu postavit z hlediska korpusu. Obligatornost té identifikační funkce, tam to taky není jasné, evidencialita, orientace na adresáta taky úplně ne. Nelze použít nějaká, aspoň já si zatím nejsem toho vědom, a možná na něco ještě dojdeme, není úplně jednoduché použít korpusová data pro podporu tady těch semantických, de facto jakoby semantických tvrzení. No. A podíváme se aspoň na to, co jsme zjistili. Ta korpusová sonda, jímž autorem je Jakub Sláma, je složená ze dvou vzorků, ze vzorku relativ jak a relativ co, s tím, že oba vzorky byly vytaženy z oralu korpusu. Po pročištění jsme měli 572 jak relativ a vzorek momentálně 706 co relativ, s tím, že tento vzorek možná není konečný, tam si nejsem úplně jistý, může případně potom Jakub doplnit. Co jsme anotovali, nebo co Jakub anotoval, byla hlava, její lema, větně členská platnost v relativní větě.
Determinátor hlavy, tam to je relevantní kvůli tomu zjistit, jestli tam je demonstrativum, nebo je tam kvantifikátor a tak dál. Gramatické číslo hlavy, predikát v řídící větě, přítomnost a ty presumptiva, množství demonstrativ v té vedlejší větě a některé další faktory byly anotovány. Podíváme se teďka na ty determinátory. Když se podíváte na tu první tabulku, tak uvidíte, že demonstrativum je u jak relativ, a tady se bavíme o demonstrativu, které modifikuje tu hlavu té vztažné věty. To znamená, tady máme příklad jako ten chlap, jak jsem mu volal. Takže tady tohoto případu je, jak vidíte, naprostá většina. Z těch 572 výskytů, které byly analyzovány, máme 519, které obsahují demonstrativum, nějaký druh demonstrativa, a jenom 53 takových, které to demonstrativum neobsahují. U těch co relativ je demonstrativ taky hodně, ale zdaleka ne tolik, relativně ne tolik, kolik u těch jak relativ. Když se podíváme na kvantifikátory, tak tam je vlastně ten poměr obrácený. Vidíme, že u jak relativ jsou hlavy, ty substantivní hlavy, modifikovány kvantifikačním elementem, případně neurčitým elementem, něco jako jeden nebo nějaký, či superlativy, to dávám tady pro ty zdejší účely do jedné skupiny, jsou determinovány výrazně méně než hlavy u co relativ. Takže tady vidíme, že z toho vzorku 572 jak relativ, jenom tři jsou modifikovány kvantifikátorem nebo indefinitem s tím, že tady zahrnujeme jenom ty případy, kde není současně obsaženo demonstrativum. Znamená, nějaký ten už jsme brali, jako, nebo už jsem tady pro tyto účely bral jako případ s demonstrativem. U toho co, těch kvantifikátorů taky není moc, je jich 75, ale je to výrazně víc, když se člověk na to podívá ze statistického hlediska, je jich výrazně víc než u toho jak, takže tady ten rozdíl je jasně signifikantní. Takže ta hypotéza té obligatorní referenčnosti hlavy u jak relativ je de facto tady tímto korpusovým zjištěním potvrzena, protože vidíme obrovskou dominanci těch demonstrativ u jak relativ a téměř neexistenci neurčitých a kvantifikačních elementů u těch hlav. Druhé zajímavé zjištění se týká počtu demonstrativ v té relativní větě. Dám vám konkrétní příklad, o co tady šlo, 39 z korpusu. Mně se tam hrozně líbila fakt ta nabídka, jak byla teďka v té akademii věd někde v té Krči. Takže tady vidíme v rámci té vztažné věty, vidíme tři demonstrativa. Jo. Takže a když se podíváme na jak relativa ve srovnání s co relativy a na počet tady těch interních demonstrativ, které jsou obsaženy v té vztažné větě a které vlastně pomáhají identifikaci toho referenta, tak vidíme, že u těch jak relativ je výrazně vyšší množství těch demonstrativ uvnitř té vztažné věty než u těch co relativ. Je to rozdíl, který je opět velmi silně signifikantní. Takže toto zase je dost nepřímá, ale určitá podpora té hypotézy, že ten obsah, semantický obsah toho jak relativa je adresátovi znám, nebo má mu být znám. A ten mluvčí vlastně těmi demonstrativy podporuje tu známost tomu adresátovi. Další zjištění, singulár je výrazně pravděpodobnější u jak relativ než u co relativ. To může možná souviset s referenčností. Dále jsme nenašli vůbec žádný vliv vidu, jak u predikátu řídícího, tak u predikátu ve vedlejší větě, což je možná zajímavé v tom, že ani není žádná predikce toho, že by ten tam vliv toho vidu měl být, takže to je vlastně v pořádku. Dál vidíme, že relativizace fakultativních větných členů, příslovečných určení, je pravděpodobnější u jak relativ. Tady v tomto případě není úplně jasné, proč by tomu tak mělo být. Shrnutí. Jak relativa jsou jen zdánlivě synonymní s co relativy,
Jak relativa jsou semanticky specifičtější než co relativa? A hlavní funkcí jak relativa, a to je ta hlavní teze tady té přednášky, je pomoct adresátovi identifikovat referenta, nikoliv omezit třídu možných referentů, jako je tomu u běžných vztažných věd. Existence referenta se bere jako samozřejmá, tedy presuponovaná. A aby mohla být identifikace úspěšná, adresát musí být dobře obeznámen s tím, že vlastnost vyjádřená jak relativem je vlastností referenta. Právě proto mu pomáhá ho identifikovat. Kvantifikační, neurčité a semanticky podobné hlavy jsou u jak relativ prakticky vyloučeny. A je to právě z důvodu té referenčnosti nutné. Výhled. Viděli jsme, že korpus má své limity při analýze semantiky, takže tady v tomto případě by bylo potřeba užití jiných metod k podpoře závěrů doposud docílených pomocí introspekce. Další důležitou otázkou je, proč právě jak, proč ten element jak funguje tímto způsobem, proč má ten význam a jestli to nějakým způsobem souvisí s nějakými dalšími jinými užití toho výrazu jak. A taková obecnější zajímavá otázka, která může navázat tady tento výzkum na výzkum crosslingvistický, je, co nám případ jak relativ říká o semantice spojek obecně. Takže to je všechno. Já vám moc děkuju za pozornost a budu mít radost, že budete mít nějaké připomínky.